Takže čau lidi, vítám vás u nového videa z Robloxu a vítám vás tady společně s mojí sestrou. Ahoj. Můžeš mluvit, nemusíš mluvit nahlas, můžeš mluvit jak chceš, měla bys být úplně krásně slyšet. Uvidíme. Pokud celý to video bude bez zvuku, tak to bude v háji. Juli, podíváme se, co máš za brainroty. Juli, chceš vidět mýho nejlepšího? Jo. Počkej, neuvidíš ho naživo, jen tak, abych věděl, že mi ho neukradneš. Takhle bych tě... Koukej, Juli. Koukej. Co? Z kukarača. Jo a dávaj... jo, teď mám... To bude za oknem. Takže já jdu k tobě. Otevři si to pro friendy. Jo. Prosím. Měl bych tě mít dva friendech, ne? Nebo den dala jsi mě. Jo, dobrý. Connection. Tady vidíte jméno mojí sestry, kdybyste si ho chtěli přidat. Jolinka 20, Tak. A viděli jste tady moje jméno. OK, takže máš tohle. To jsou celkem šitky. Co máš v druhém patře? Nic. Nic, OK. Takže, pojď za mnou, pojď teď ke mně. Tak jo. Kdybys chtěla... Nemůžu. No to nemám to ti zapnutý pro friendy. Kdybys chtěla, co bys jsi vybrala, kdybys tady mohla? Kdyby jsi tady mohla. Jo. Asi tu klávesnici. Jakou? Ty jsou dvě. Tady tuto. Jo. Jo. To bys jsi vybrala. Jo. Takže, vem si Moc takový... tohle, Já nechci ti krát moc drahý. tohle, si bar. Hej. Já jsem to zase vypl. Já zapomínám, že mi to tady nikdo nepokrade, kromě tebe. Tak dík za lavaku. Nemáš zač. To není vše, tak pojď ještě. Co, to není vše? Ne? Tak, nenapojuj se na normální server, jo. Jo. Tohle ne. Nebo pojď, vem si tu špagetu, asi. Tu špagetu. Jo, tu špagetu. Ale zastírám jenom tady tuhle, jakože tu 2,7 milionů, jo? A ne tu 3,3 milionů. Jo, mě to jedno, já to chci Jo? spíš ukrást ty, který už moc nepotřebuješ. Já potřebuju všechny, ale já ti dám něco, protože... Prostě něco... Hej, a co budu dělat, kdyby se to nenatočilo? No, tak bych tím, tak nic, tak jenom řeknu, no, tak nebudu mít, tak návem si tady toho tuhle. Mě to chci krát moc ty, který vydělávají hodně peněz. Já se domluvím s někýma budou na admin abuzu, jste ženou hodinu ve 3, wow, okay, jo, jak to všechno začalo najednou. Takže šitka mi padla. Hele. Co mě padne? Saně! Jo, já chci jít na saně. No, ale já na ně chci jít. No taky ale. A ono to neletí? Se dá. To asi na updateu. Ne, to neletí. Jo, letí! Hej! To Já letím bez tebe. Ne, nevadí. Neva. To je mega dobrý. Vazí, jenom mě to vazí. Tak. Neměl si odcházet. Takže. Já bych vám to ráda natočila, ale nemůžu. Ne, neber mi to. Já ho potřebuji do indexu. Ale potom mi ho vrátíš. Ale i kdybych ti ho nevrátil, tak je to jedno. Víš proč? No. Já tam jdu znovu. Protože mám Trenzo Turbo 3000. Tady právě šel. Ty jsi ho ani nevšiml. Nevadí. Tak si pojď vzít tu pandu. Pojď si vzít tu pandu. Nebo nechceš? Ne, to zrovna letí znovu. A i beze mě. Jo, jdu se vzít pandu. Jo, teď konečně mám v indexu, dobrý. Tak. Sestra, já ti půjčím něco do indexu, ale doufám, ale vrátíš mi to. Jo, vrátím. Pojď sem, tady máš 6-7. Do indexu. Dík, já tě potom hnedka vrátím. Ano. To. Tak, a teďka běž. Jupi! Proč jupí? Mám novýho v indexu. Pojď ven jenom to. Takhle před tvojí bejsku. No, Já jenom chci něco udělat. Počkej, pojď za mnou. no.
Ne, já vím, co chceš udělat. Ach jo. Já nechci hodit takovou. Já jsem ale ještě neskoušel, co to dělá. No, tak to hází normálně sníh. A trefí, a zabije tě to. Ne, Ach jo. Teda co? Jsi občas na zabití. pravda. Proč tě to nejde trefit? A tě trefím tímhle. Ne, Jo, tak ta voda těla úplně do Číny. Panda činy bananiny. Bum. Hej, ty jsi mě zabil. No, protože ona tě občas může zabít. Máš nějakou šanci, že tě zabije a nějakou, že přežiješ. Dá se pořád rybařit, teď, když je to. Ne, Nevím, já jsem to... nedá, nemám prut. No nemáš jak se nad prut. Jsem to ti říkal, že to je takový, jako že já nevidím nikde prut. Pořád hraju to na počítači, opakuju, vždycky většinou to říkám, hraju na počítači a normálně jsem zvyklý hrát na mobilu, takže jo. A já jsem to chtěla zkusit. To, Co to dělá? je to nejotravnější věc na světě. Nenaserte bambusáka jinak je po vás. Bambusu, je to král. Bambusu, je to král. No a každý pátek večer tě vás podivne. Ty jsi šmejtka. Tak co zahrajeme dál za hru? Nevím, 99 nocí. Ne, to mě nebaví. A my můžeme jenom 15 minut naváčet. Aha, nevadí. Hevazí. Já jsem podíval, kolik má Týna dní. To je její kámoška. Jo, neříkej nikoho jméno, když se to nepřeje. Nevíš, jestli by to chtěl, abys říkal jeho jméno. Bohužel The Forge nikdy se sestrou neuvidíte. Asi nikdy, protože... Uvidíme, teďka si to jdem zahrát. Jo, jako The Jo. Forge s tebou, však tebe to nebaví. Tak to. Já se potřebuji vylepšit, abych měl 80 levelů, sestra. Abych mohl jít do nového světa. A on ti asi, Jirka, ještě pořád jeden dal z The Forge, ne? Máš Týnka a máš u ní srdíčka a palec nahoru, když jste se rozhádali. Když vlastně vy se, moje sestra se někým rozhádá, nenávidí se s Kvůli ním. tomu, že to je ještě to jméno, když jsme ještě byli kamarádky. Nebo my kluci to taky furt děláme. Nebo možná jenom, anebo to nikdo tady z našich fanoušků nedělá a my jsme jediný. Což není určitě pravda, že ne, Juli. Asi ne. Dobrý. Říkám jenom asi. Já tě zabiju! Co bych dělat? Jo, tak Ty napojit. se pořád napojuješ? Já... Jdu asi těžit do druhého světa. Nebo ne, já půjdu Jdu spojit za tebou. Monkey Quest. Čekej na mě. Koukej, já mám nový krumpáč, minule jsem měl modrý. Vidíte, takhle vypadá moje sestra, bohužel to. Já jsem měla jiný obličej, ale... A není tučík. Počkej, jak vypadám já? Pojď za mnou, já ti ukážu, jak vypadám já. Bez armoru. Já jsem taky tlustý. Ale mě to nevadí. Ono mi to, ten armor mi to zlepšuje a díky tomu armoru to tak nejde vidět, že jo, lidi? Přes ten armor, ale hlavně jsem menší než lidi. Já jsem mi sestře říkal, že já jsem gnom, že já jsem menší kvůli tomu, že to tak fakt je. A sestra říkala zase, že je obr, že to je jakože naopak. Ne, já nemám armor. Ty. No tak běž tady dovnitř, dolů. Ne, armory. Já vím, co myslíš. Pro ty, co to neví, tak jsou to, že nemá tady tyhle kameny, Jo, z kterých to může udělat. Ale nemá ani irony, ale tohle není Minecraft. já mám banánový meč. Jo, ona si minule vykraftila, počkej. Pro ty, co neví, a možná pro ty, co ví, no to znělo to. Pro ty, co ví, a ví, ale nemyslím polož to mango, ale pro ty, co ví, že tady můžeš mít banánový to. Já jsem to nevěděl teda, ale jdeme jim to ukázat pro ty, co neví. Jo, tak dám. Jo, uka. Banánový nožík. No nic. Představ si, že má někdo v ruce banán a ty na ulici máš s tím nějaký problém a chceš ho zbít prostě. Jsi prostě zlobísek. No představ si, že máte banán, prostě někdo vás chce zabít nebo zbít a prostě vy na něj vytáhnete tohle. A vy na něj z toho banánu vytáhnete nůž.
Serte bombu jinak je po vás. Bam. Brácha! Ano. Jsou tady malí děti. Jak víš, že mě sledují malí děti? Mluvím Jsem to posílal jenom na skupinu a napíše vykryjeme zprávy. A můžou to vidět lidi na YouTube. Nebo nevím, jestli se tady ti sledují mě malí děti, nechci tady někoho jako urazit. Mě se urazila, Proč? protože jsi mi řekla, že kakám víc než já. Teda kakám víc než ty. No, Ty kakáš nejvíc. Já nevím ani, co tady mám říkat. S tebou se nedá o ničem japovat. Dá. A o čem? Mluvím. No, vidíš, s Jirkou si vždycky pojapujeme, ale to je japitý díl. S tebou nejde udělat japitý díl. Já už to kašlu, já to jdu nechat na sestře. Už točíme 11 minut, takže uděláme další díl. Jo, že jo, Juli, natočíme dneska 2 videa a je... to těžký. Jo, Za chvilku bude to těžký. no a máš helmu. Teda helmu, Má tu misku. misku. Ale tam máš na boku procenta. Choď podle těch procent, Juli. Ty to nemáš na boku ty procenta ještě. Mně spadla miska. Spadla miska. Ta je hrozná. Prodej ji pak. Jdeme ji prodat. Jo, tady vždycky máš na boku, koukej ty šance, když tam něco dáš. Taký orečka, tak máš nějaký. Ty máš... Jo, máš si koupit lepší pickaxe, budeš mít lepší pickaxe. Budeš mít iron pickaxe. Počkej, ten si kupoval minule? Kupovala. Jo, pravda. Chceš mít hodně levelů? Tak ne, počkej, to nedělej, to právě, že ty si to nebudeš vyzvedávat ten index a pak tam toho budeš mít mega moc, to si vyzvedneš a najednou toho budeš mít milion. Tak doufám, že to bude se zvukem. To video. Je taky. Jak bychom to museli natočit od znova? Však to je normální. Víš, co se nám stalo hned první den, co jsme to chtěli natáčet, začít? My jsme hledali nějaký program. Já jsem to udělal na 5 programech, já jsem to udělal na 2 programech a 4krát jsme to točili. Ne, buď to bylo bez zvuku, nebo to nešlo a uploadnout na YouTube. Víš, Tak už bychom to asi ukončili. ne? Máme 12 minut. A my ještě nemáme 15, já to vždycky dávám do limitu. No je to nejlepší. Ale jako jestli... Já si ještě udělám jeden pickaxe. Přemýšlím. Já asi nic nebudu dělat. Jinak to bude katastrofa. A bude to další miska na prodej. To by mohlo být něco dobrýho. Pojď. Dám šanci na helmu. Třeba dostanu lepší helmu, než mám teď. A tu starou mi můžeš dát? To nejde, bohužel. Jo. Já jsem taky říkal Jirkovi, že kdyby tady šli dávat věci, tak bys mi něco dal a on, jo. Nebo on řekl jako, ne. A myslel to jako, že z ironie já jsem to nepochopil. Já mám takovýhle problém, že nechápu ironii moc. Já nevím proč, ale skoro všichni moji kamarádi, nebo hlavně Áďa, když něco řekne, tak on je jako, že on řekne to jméno, že on jakože něco řekne z ironie a on to řekne jakože reálně, že ty si řekneš, no tak to není ironie v žádném případě, to myslí reálně. A jakože naštveš se. A pak on, to byla ironie a ty aha. Tak tady bych to ukončil, tak čau.